Krásný dobrý uh, večer, vážení posluchači. Uh, je zde středa podvečer a s ní i domácí a zahraniční zprávy. Dnes to tedy budou uh, hlavně ty uh, zahraniční. Od mikrofonu vás zdraví Zdeněk Chytra. Tak a než se dostaneme ke zprávám, tak uh, mám zde pro vás, pro uh, posluchače Svobodného rádia Studia Berlín, naléhavou prozbu. Prosím vás, máte-li k vysílání tohoto studia nějaké připomínky nebo dotazy, tak je směrujte prostřednictvím e-mailu nebo SMS zpráv přímo na studio Berlín, tedy na mě, a ne na Vladimíra Kapala nebo jiná studia. Já samozřejmě na všechny dotazy velice rád odpovím, stejně tak jako na podměty, kritiku, návrhy a tak dále. Ono totiž je to tak, že každý z týmu, nebo řeknu-li to lépe, rodiny svobodného rádia má skutečně se svým studiem spoustu vlastní práce a je tedy lepší směrovat svoje dotazy přímo na to studio nebo přímo na toho dotyčného člověka, který. Který to studio moderuje, to dané studio. Tudíž na vaše zprávy se budu těšit na e-mailu a prosím, teď pozor, je dlouhý. Studio Berlin Svobodné Radio zavináč gmail.com a na telefonu 605 760 791 a to mimo páteční vysílací čas prostřednictvím SMS. Ještě jednou tedy opakuji, máte-li jakékoliv dotazy, jakékoliv podněty, jakékoliv nápady nebo prostě cokoliv, tak pište mě na ty zmíněné kontakty studia Berlín. Tak to je, to je tedy pro začátek a nyní ještě tedy ke slibovaným zprávám. Tak, jaká jsou dnešní témata? Kancléřka Merklová prosadila v Německu mega lockdown. Záhady kolem úmrtí těsně po vakcinaci proti koronaviru. Vakcíny nás bohužel zpět do normálního života nevrátí. Jsou karanténní tábory v Německu fikce nebo skutečně to jsou dnešní témata. Tak a začneme tedy tou nejaktuálnější zprávou a to je německý megalockdown. Tato zpráva je důležitá i pro posluchače v České republice, protože k tomu se dostaneme. Tak, německá kancelářka se mediálně netají svými obavami, svým strachem, a, kvůli kterému uvrhla Německo do megalockdownu. Ten megalockdown, který byl včera schválen a přijat, tak se bude v následujících dnech, nebo spíše ta nařízení, a, se budou ještě upravovat takže e, tato podoba, kterou já vám dneska sdělím, není úplně konečná. E, nicméně na těchto nových pravidlech se dohodla s vládními představiteli spolkových zemí při úterní konferenci e, 19. ledna. E, nová pravidla budou zatím platit do 15. února. E, na, na dotaz e, při včerejší tiskové konferenci zdali by nebylo lepší, Vlastně sdělit rovnou občanům, že do 15. února tedy není možné snížit, snížit tu nakažlivost tak, aby klesla pod tu úroveň 50 lidí na těch 100 000 obyvatel, tak tuším, že to tak je, tak paní Merkelová se k tomu tak nějak vyjádřila dost vyhýbavě. Takže samozřejmě je jasné, že 15. února ten lockdown, lockdown pardon, rozhodně neskončí. K zastavení městské i meziměstské hromadné dopravy úplně nedojde, tak jak to bylo původně plánováno, nebo jak to paní Merklová plánovala, ale dojde, řekněme, k, ke změnám v provozu městské hromadné dopravy. Požadavek na absolutní zákazy vycházení tak, taktéž neprošel. V platnosti zůstává omezení pohybu do 15 km v těch nejvíce postižených oblastech. A nadále trvá povinnost uzavření škol, a pozor, nově povinnost užívání FFP2 nebo KN95 respirátorů. Němci používají, Němci používají název roušky. Tak, vláda německé kancelářky Angely Merklové tedy rozhodla o prodloužení lockdownu a to přesto, že počty infikovaných a úmrtí pozvolna klesají. A to právě, jak jsem hovořil před chvílí, ze strachu a obav možnosti šíření nové mutace koronaviru. Jde o tu mutaci britskou a africkou. Kancelářka Angela Merklová chtěla standardizovat stávající opatření v celé zemi a svoje požadavky na zpřísnění pravidel přednesla na naléhavě tedy svolané konferenci předsedů vlády v úterý, tedy včera 19. ledna. Tak a teď k těm, teď k těm bodům. Co se týče omezení kontaktu, tak spolková kancléřka a předsedové vlád spolkových států vyzývají tedy všechny občany, aby v příštích třech týdnech udrželi všechny kontakty na absolutní minimum a pokud možno zůstali tedy doma. Soukromá setkání jsou stále povolena s členy domácnosti a s maximálně jednou další osobou, která v domácnosti nežije. Významně přispívá ke snížení rizika infekce, je-li počet domácností, ze kterých ostatní lidé pocházejí, na co nejmenší konstantní hodnotě. V jiných zemích platí pravidlo, že obecně jsou povolena pouze setkání s lidmi z jedné nebo dvou dalších jasně definovaných domá. Takže to je to omezení kontaktů, tady se toho moc nezměnilo. Ovšem nově, jak jsem říkal, tak je povinnost nošení těch FFP2 respirátorů. Ještě před konferencí se do popředí diskuzí dostal bavorský předseda vlády Markus Zöder, mimo jiné člen CSU, politické strany, a to ohledně požadavku na celospolkovou povinnost užívání těch FFP2 respirátorů. Není však jasné, zda vůbec existuje dostatek roušek tohoto typu podle toho, co uvedla média. Robert Koch Institut přitom nedoporučuje používání těchto respirátorů u všech obyvatel. To znamená uh, jen u některých. A v příbalovém letáku u těchto roušek, nebo teda respirátorů, jak se jim říká, jsou uvedená i varování, jenž upozorňují, že nechrání před viry a bakteriemi, jsou určené pro nošení v délce maximálně 75 minut a nejsou vhodné jako zdravotnický prostředek, což je tedy v přímém rozporu tvrzení spolkové vlády. Co se týče těch FFP2 respirátorů, tak ta povinnost toho nošení, ta zřejmě, vyplývá z úplně jiných skutečností, než z ochrany zdraví obyvatel. Protože veřejnoprávní ARD natočila reportá, e, znovu zopakuji, veřejnoprávní ARD, kdy si Spolkové ministerstvo zdravotnictví objednalo u soukromých firm desítky milionů kusů těchto FFP2 respirátorů, ale většin, většinu z nich si odmítlo převzít a zaplatit. Ty objednávky byly u soukromých firm. Například u firmy ILTS Forwarding Trans and Trade GmbH si ministerstvo v, již v březnu minulého roku objednalo 24 milionů kusů těchto roušek, které mělo převzít v dubnu. No, ze 70 nákladních vozidel nebo ze 70 kamionů si ministerstvo převzalo zboží pouze z jednoho kamionu, které také zaplatilo a zbytek poslalo, zbytek těch vozidel poslalo vlastně plné zpět té firmě s tím, že o roušky nemají, a teď pozor, z logistických důvodů zájem. Ministerstvo odmítlo objednané vrácené zboží zaplatit a e, samozřejmě, že zavedení povinnosti nošení FFP-2 roušek by e, problémy se spackanou e, zakázkou vyřešil. E, znovu e, připomínám, že se jedná o několik desítek milionů kusů těchto čínských. FFP2 respirátoru a e, zakázky e, v hodnotě několika, e, několika milionů eur. No, nošení roušek se ale podle spolkové vlády ukázalo jako zvláště účinné opatření tedy v této pandemii. E, zejména potom na pozadí možných nikoli v určitých, ale možných zvláště nakažlivých mutací koronaviru Spolková vláda a zemské vlády poukazují na to, že lékařské roušky, takzvané chirurgické roušky nebo dokonce roušky filtrující viry podle norem KN95 nebo FFP2, mají vyšší ochranný účinek než e, tedy roušky běžné, které nepodléhají žádné standardizaci s ohledem na jejich účinnost. Proto je povinnost nosit roušky ve veřejné dopravě, a v obchodech konkrétně závazná jako povinnost nosit lékařské roušky, které ale podle informací na příbalovém letáku nejsou jako zdravotnický prostředek vhodné. Tedy bavíme se o těch FFP2 respirátorech. Obecně se použití lékařských roušek doporučuje v situacích, kde je nevyhnutelný uší nebo delší kontakt s jinými lidmi, zejména uzavřených místnostech. Takže tady vidíte vážení, nebo slyšíte vážení posluchači, různá, různá protichudná tvrzení a s těmi my se ještě v průběhu zpráv týkající se toho mega lockdownu setkáme nadále. Tak, co se týče toho omezení ve veřejné dopravě. Cílem spolkové vlády a zemských vlád je omezit kontakty ve veřejné dopravě takovým způsobem, aby se výrazně snížil počet cestující a bylo zpravidla možné dodržet předepsané odstupy. Tohoto cíle je třeba dosáhnout rozsáhlým využíváním možností Home Office, vyrovnáním počtu cestujících ve špičce při cestách do práce a pokud je to možné a nutné nasadit nasazením dalšími dopravními prostředky. Kromě toho je zavedena povinnost nosit předepsané FFP2 respirátory ve veřejné dopravě. Ty FFP dva e, respirátory, je teda povinnost nosit ve veřejné dopravě a ještě doplním e, při e, nákupech v obchode. Původní záměr německý kancléřky Merklový zastavit hromadnou dopravu, nakonec, jak jsem říkal, schválen nebyl. Co se týče školek a mateřských škol, tak ty zůstávají nadále uzavřené. Spolková vláda toto rozhodnutí odůvodňuje tím, že mezi dětmi a mladistvými dochází k vysokému počtu e, přenosu koronaviru. Stejně tak se uzavírají i dětská centra denní péče, školní družiny a podobně. Co se týče domovů důchodců, očkování a testování, tak pracovníci a návštěvníci domovů důchodců jsou povinni se nechat několikrát týdně testovat na koronavirus. Testování probíhá a nadále bude probíhat pomocí takzvaných rychlotek, rychlotest, které hradí tedy stát. Testy budou provádět pracovníci neziskových organizací, kteří dostanou patřičná školení. A, a to potom ve spolupráci, co se koordinace týče z úřady práce, tedy agentur für Arbeit. Klienti samozřejmě těch domovů důchodců jsou jako první, kteří dostanou obě dávčkování. Tak, co se potom týče bohoslužeb, návštěv kostelu, synagog a mešit, tak tady je to možné za následujících podmínek, musí být dodržena minimální vzdálenost 1,5 metru, na místě platí také povinnost nosit nosit ten FFP2 respirátor, zborový zpěv se zakazuje, setkání s více než deseti účastníky musí být nahlášeno odpovědnému regulačnímu úřadu nejméně dva pracovní dny předem, pokud nebylo z orgány uzavřeno obecné dohody. Já jsem dneska četl, teď kontěstně před vysíláním, na seznamu zprávu, která pojednává o tom, že i Český premiér Andrej Babiš chce nebo uh, by rád uh, nebo požaduje, jak se lépe vyjádřil, uh, zavedení povinnosti těch FFP2 respirátorů uh, republice. Jako vždy, jako náhodou, po telefonátu s paní Merklovou. Tak, uh, teď se dostáváme k velice zajímavému bodu a to je povinnost zavedení home office, neboli práce z domova. Stahování zaměstnanců z pracoviště na práci z domova, takzvaný home office, by se mělo stát ústředním prvkem v boji proti koronavirové pandemii. A podle vůle spolkové vlády a zemských vlád to musí zaměstnavatelé umožnit tam, kde to činnost dovolí. Cílem je omezit nejen kontakty v práci, ale také na cestě do práce. Německý ministr práce Hubertus Heil eh, s, od Sociálních demokratů eh, eh, dnes představil podrobno, podrobnosti o těch plánovaných požadavcích. A eh, na tiskové konferenci dnešní sdělil, že firmy jsou povinné eh, umožnit ten home office, tu práci z domova, kde jsou tedy výjimky pou firem, které jsou nezbytně nutné státu nebo k dennímu provozu. Ty požadavky stra práce Hejla budou ještě v pátku upřesněny a budou a ta platnost začne od šedy. Tak v příslušném nařízení, které má k dispozici německá tisková agentura, se potom uvádí, že zaměstnavatele musí zaměstnancům nabízet v případě kancelářské práce nebo srovnatelných činností práci z domova, pokud neexistují, neexistují závažné provozní důvody. Ve vysvětlení potom nařízení ministerstvo hovoří o povinnosti nabídnout home office provozních podmínek. Možné, jak uvádí tak, tady k tomu bych ale ještě doplnil jednu takovou velice zajímavou. A e, to tu, že zavádění práce z domova je totiž e, skvělým plánem v rámci velkého restart, a, v, protože v té zprávě, v tom usnesení konference Angely Merklové a šéfů tedy těch zemí, je to odůvodněno následovně, pardon. V zájmu další stimulace ekonomiky a podpory digitalizace budou některá digitální aktiva okamžitě odepsána se zpětnou účinností od 1. ledna 2021. Tímto způsobem mohou být náklady na počítačový hardware a software pro vstup a zpracování dat plně zohledněny pro daňové účely v roce pořízení nebo výroby. Zároveň z toho má prospěch každý, kdo pracuje v domácí kanceláři. Implementace by měla být regulována zákonem a proto by měla být rychle dostupná. To přesně do detailu splňuje požadavky cílu velkého restartu, takzvaného great reset, kde jedním z jeho cílů je právě. Uh, uh, provádět práci z domova, mimo jiné i proto, aby se přerušili ve společnosti, v tomto případě tedy na pracovištích, sociální kontakty. Tak, takže to je, takže to je k tomu, to je k těm novým nařízením, jak jste slyšeli, tak samozřejmě oni mají vliv i na Českou republiku, protože, jak jsem zmínil, tak eh, premiér Babiš eh, po telefonickém rozhovoru s paní Merklovou eh, přišel eh, také povinnosti užívat ty FFP2 respirátory. Ale pozor, je tady závažnější zpráva. A to eh, ta se týká eh, bodu 15 toho včerejšího. Eh, Angela Merklová chce v rámci tedy boje s virovými mutanty a prosím, skutečně je to v tom usnesení takto napsáno, oni tam skutečně používají slovo mutanti, a přes Evropskou komisi nařizovat lockdowny celé Evropě. A včera, když jednala německá kancelářka Angela Merklová s premiéry zemských vlád o zpřísnění, tedy pravidel lockdownu, a jeho o prodloužení, tak v usnesení z té videokonference mezi kancléřkou a hlavami zemských vlád se v bodě 15 uvádí, že na Evropské radě 21. ledna bude Německo usilovat o přijetí srovnatelných a synchronizovaných opatření v evropských zemích k detekci a zadržování virových mutantů a ke snížení výskytu infekcí obecně, aby se zabránilo dalším omezením vstupu. Znamená to, že Německo bude usilovat o řízení protiepidemických opatření v rámci celé Evropské unie. Ve vládním dokumentu jsou virové mutace skutečně nazývány mutanty. Uh, samozřejmě uh, toto je, tento nápad Angely Merkelové uh, je koordinován z VHO, která opakovaně uvedla, že Evropská unie má být kvůli své volnosti pohybu rovněž považována za oblast epidemie takže už ne pandemie, ale epidemie. V posledních několika měsících vedla odlišná míra infekce a různá omezující opatření k tomu, že míra infekce mezi Německem a sousedními zeměmi se navzdory přijatým opatřením vzájemně ovlivňovala na pozadí možných mutací, které se šíří dominantně, je na nejvýš důležitá potřeba společné strategie proti šíření viru a boje proti mutantům. Takže to jsem vám odcitoval přeloženou, doslovně přeloženou část toho odstavce číslo 15 snesení. Tak, na té Evropské radě toho 21. ledna tedy bude Německo usilovat o přijetí těch srovnatelných a synchronizovaných opatření, jak jsem o tom mluvil. A již tento týden vydala spolková vláda nařízení o vstupu, které nahrazuje stávající omezení vstupu občanů ze Spojeného království a Jižní Afriky, která byla zavedena krátce před Vánocemi a která se nyní obecně vztahuje na lidi, tedy vstupující ze zemí, které jsou klasifikovány jako distribuční, tady se myslí uh, distribuční, jakože přinášejí ten uh, virus, uh, oblasti problematických variant virů a kromě požadavku na přenašiče virů, kromě požadavku na přepravce cestujících stanoví přísnější testovací a karanténní povinnosti. Uh, my se ještě k tomu tomu uh, dostaneme dál, protože uh, samozřejmě i uh, další požadavek Angely Merklový. a to ten, že pokud nebudou koordinována a sjednocena ta nařízení, ty lockdowny uh, a tyhle ty různé věci jednotně po celé Evropě, tak se budou uzavírat hranice a to vně. Schengen. Tak, e, e, kancléřka Angela Merklova, právě to byla ona, která opakovaně zdůrazňovala, například v souvislosti s migrační krizí, že uzavírání hranic je nacionalistické opatření a nyní sama hrozí sousedním zemím zavedením kontrol na hranic s Německem. Jak uvádí D. Welt? požaduje, aby sousední země zavedly stejná opatření, jaká byla zavedena v Německu, což je požadavek, který německá vláda nepřednesla více jak 70 let. Tak. Máme tady další téma. My se samozřejmě k tomu tématu toho lockdownu dostaneme v pátečním vysílání, kde budu mít opět Pavlínku, z Vídně a budeme si rozebírat a porovnávat ty nařízení a ty lockdowny a vůbec celkově tu situaci. Tak, máme tady další věc a to jsou právě ta záhadná úmrtí u lidí, kteří zemřeli těsně po očkování. Totižto v severním Poríní vest, Vestfálsku zemřela 89-letá žena krátce po očkování tou koronavirovou nebo protikoronavirovou, vak ale e, i také další pečovatelské domy hlásí pozitivní e, testy na koronavirus u lidí, kteří již byli očkováni. A německá mainstreamová média e, vyzývají samozřejmě občany, aby se těmito událostmi neznepokojovali, protože lidé nezemřeli na vakcínu, ale na jiná onemocnění. A je, je skutečně až tady se nedá ani říct groteskní, ale, ale tragikomický. Tragikomický. Že tento argument je politicky a mediálně nepřípustný u pozitivně, testovaných na, u pozitivně testovaných lidí na koronavirus. Prostě zkrátka a dobře. Všichni umírají na koronavirus bez ohledu na další nemoci. Tam je ten argument prostě nepří, že zemřeli s koronavirem a ne na koronavirus. Ale pozor, nikdo neumírá na vakcínu, protože všichni umírají na jiné nemoci. E, je to trošku divné. Nicméně, institut Paula Erlicha, který je odpovědný za bezpečnost vakcín v Německu, dosud proskoumal deset úmrtí u lidí, kteří byli krátce předtím očkováni na COVID-19. Posledním případem je právě ta zmiňovaná 89-letá žena z domova důchodců v Dolnosaské komunitě Veje poblíž Brem, která zemřela těsně po očkování novou vakcínou od farmaceutického tandemu Pfizer. Úřady a vědci potom podle deníku Fokus tyto incidenty e, velmi pečlivě monitorují a vyšetřují a zejména proto, že nyní schválená, e, schválené koronavirové vakcíny jsou založeny na nové technologii MRNA. Podle instituta Paula Erlicha je však souvislost mezi úmrtím a očkováním nepravděpodobná. E, Tady je potom vyjádření uh, vedoucí oddělení odpovědné za bezpečnost léčiv a léčivých přípravků uh, Brigitte Keller Stanislavsky, která pro Fokus dělila: Na základě údajů, které máme, předpokládáme, že pacienti zemřeli na své základní on a to ve shodě časových souvislostí s očkováním. Tak, uh, uh, samozřejmě očkování lidé trpěli mnoha jinými chorobami. Média, politici a státní instituce uh, mediálně pro a politicky propagují jako za nějakou svátost, když to tak řek. Z důvodu ochrany osobních údajů uh, nemohla ta vedoucí oddělení uh, zodpovědného za bezpečnost léčiv a léčivých přípravků říci nic o jednotlivých případech, nicméně uvedla, že zemřelí byly velmi vážně nemocní noha tedy především jinými chorobami, jak bylo zmíněno. Někteří byli léčeni paliativně v jednotlivých případech to neznamená, že úmrtí nebudou méně tragická a nešťastná, Ale v žádném případě nejsou použitelná jako argument, že vakcíny nebezpečné nebo dokonce e, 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 nebo dokonce smrtelné jak se uvádí na některých blogách a telegramových kanálech na internet tak to sdělil tedy Fokus. Tvrzení tedy, že šest lidí zemřelo na očkování sérem Bio... biontek v rámci testování očkování, které jsou nyní dokončeny, je také prý nesprávné. Je pravda, že šest ze 34 tisíc š... ne 400, 4... No, 40, 34 tisíc za testovaných subi, subjektů zemřelo ve studovaném období do konce dubna, od pol, od konce dubna do poloviny, ale ne na samotné uh, očkování. Tak my jsme tady prostě u opět u oné zásadní otázky. Zemřeli lidé s dalšími nemocemi, pouze na koronavirus. Uh, ovšem, co se týče vakcíny, tak zde všichni jiná onemocnění, úmrtí. Jsou podle fokusu vyloučen. Tak, já se dostanu dál, protože tohle byly informace a, a ale já tady mám, že čas nám ubíhá. A já tady mám a, k tomu ještě novější zprávu z Frankfurt Allgemeine A to je zpráva, a, která vlastně popisuje dvě oblasti. A to Norsko. Ani. A e, tady v tom článku je uvedeno, že Evropská agentura pro léčivé přípravky vakcíny zavedla řadu omezení. Byla uvedena řada speciálně pojmenovaných očkování pro určité skupiny lidí. To znamená, že e, je potvrzené, že pro určité skupiny určitých skupin lidí můžou a způsobují tyto vedlejší, uh, vedlejší, účinky. A my se k tomu. Uh, to zahrnuje tedy lidi s předchozími nemocemi a jinými zdravotními problémy. Mezi uvedená nebezpečí uh, patří možné anafy, anafylaktické reakce, jako je alergický šok, ke kterému může dojít po užívání léků. Krizový a tovaní nebo pacienti s autoimunitními chorobami jsou také označováni jako rizikové skupiny. A po zahájení očkování e, těmi e, vakcínami proti koroně se pozornost e, samozřejmě všech soustředí na možné vedlejší účinky e, očkovacích látek. Zprávy o úmrtích po očkování se samozřejmě stále šíří, přestože spojení vakcín a s úmrtími nebylo zejména <hle> a co si budeme nalhávat politicky prokázáno. V Norsku nyní zdravotní úřady varovaly před riziky pro nemocné pacienty starší 80 let. A podle tedy dostupných informací zatím zemřelo 23 lidí krátce po první očkovací dávce. 13 z těchto mrtvých bylo vyšetřeno, výsledky naznačují, že trpěli obvyklými vedlejšími účinky očkování. Tyto vedlejší účinky vedly k velmi vážným fyzickým reakcím u těchto starých pacientů. Znovu opakuji, že toto jsou zprávy z německého mainstreamu. Norský institut veřejného zdraví zdůraznil, že i relativně mírné vedlejší účinky mohou mít pro ohroženou skupinu lidí vážné důsledky. Pro lidi ve velmi vysokém věku by potom mohla být výhoda očkování v podstatě okrajová nebo irrelevantní, jak se dál tedy v této zprávě uvádí. Doporučení ovšem neznamená, že by se mladí a zdraví lidé měli tohoto očkování vzdát. Pozorovatelé to však považují za náznak toho, čemu budou odpovědné osoby muset v budoucnu věnovat větší pozornost. Takže vážní posluchači, jak slyšíte, tak už i německá média skutečně přiznávají, že ty komplikace s těmi vedlejšími účinky u některých skupin osob budou do budoucna problémy a bude kolem toho spousta diskuzí a spousta, řekněme, dotazů. Poskytovatelé vakcín Pfizer a BioNTech ve společném prohlášení potom uvedli, že byli informováni o, hlášen, o hlášených úmrtích a že pracují s Norským zdravotním úřadem. Nicméně společnosti zdůraznili, že v Norsku jsou v současnosti očkováni především lidé, kteří jsou velmi staří a někdy nevyléčitelně nemocní. Zdravotní úřad dosud klasifikoval počet incidentů jako Nealarmující a v souladu s očekáváním. Stále se zkoumá, zda existuje souvislost s očkováním. Vláda mezi tím zvažuje úpravu svých očkovacích pokynů tak, aby více zohledňovaly zdraví pacientů. Což může samozřejmě e, v budoucnu vypadat tak, že právě těžce nemocní lidé nebo řekněme hodně starší lidé by to očkování by se tomu očkování mohli vyhnout. No a teď se vracíme zpátky do Němec, protože, jak jsem uváděl v předchozí zprávě, tak zde byly tak právě v souvislosti s tou krátkou dobou po naočkování. A samozřejmě k tomu mluvčí odpovědného institutu Paula Erlicha zdůrazňuje, že z časového kontextu zatím nelze odvodit žádný kauzální vztah. Vědci ústavu poukazují na již zvýšenou pravděpodobnost úmrtí v určitém věku a stavu s ohledem na německé úmrtí očkováním. Je to v uvozovkách, protože aby není to myšleno jako doslovně, ale jsou tím myšlení právě ti lidé krátce po tom očkování. Dále tady potom cituji: Pokračuje to znamená, že pozorovaný počet případů významně nepřekračuje očekávaný počet. Institut Paula Erlicha počítal mezi zahájením kampaně 27. prosince a 10. ledna přibližně 614 000 očkování. Během této doby bylo popsáno 913 nežádoucích účinků. V 51 případech byly považovány za závažné, což je zhruba žádná celá nula na 1 tisíc očkování. Jeden z očkovaných lidí utrpěl trvalé poškození a sedm lidí zemřelo. Těmto lidem, čtyřem ženám a třem mužům, a stále se bavíme o těch lidech z něm, bylo, byli ve věku 79 až 93 let a zemřeli v rozmezí 2,5 hodiny až 4 dny po naočkování. Pacient s vysokým krevním tlakem a diabetem zemřel na plicní emboli a kardiovaskulární zástavu. U ostatních pacientů není příčina smrti dosud jasná, ale všichni měli předchozí závažná onemocnění, jako je karcinom nebo Alzheimerova choroba. Tato onemocnění byla pravděpodobně příčinou smrti, e, uvedl tento ústav, ale na další informace se čeká. No, e, k tomu se váže ještě jedna zpráva a to, že Němci se rozhodli, na vakcínách taktéž vydělat. V pátek totiž hesenské úřad schválili cílenou výrobu dalších vakcín BioNTech v německém Marburg. Jak oznámil státní úřad ve Výzbádnu, odpovědná regionální rada v Gísenu dala v pátek potřebné povolení k teda zahájení provozu nebo k provozu té výroby. Začátkem prosince podala maňská společnost BioNTech žádost, žádosti o přestavbu a provoz dříve zakoupené e, továrny v Marburgu. Takže to jsou zprávy, e, které přinesl právě e, ten Forta Algemeine Zeitung, což je jeden z největší, e, šekněme, jedno z největších mainstreamových. Tak, e, problémy e, s těmi vakcínami nejsou jenom v Německu e, nebo v Norsku, ale také v USA, kam se na chvilinku přesuneme, protože Kalifornie stopla 330 tisíc dávek od společnosti Moderna. A to v pondělí, poté co se u šesti lidí vyskytla opět alergická reakce. Podle amerických státních zdravotních úřadů byli očkování ve stejném očkovacím centru. No a hlavní epidemioložka v Kalifornii, paní Erika Espanová, v neděli vyzvala poskytovatele zdravotní péče, aby přestali používat dávku vakcíny MRNA pomlčka 1273 od společnosti Moderna poté, co na očkovací klinice v San Diegu došlo u většího než obvyklého počtu lidí k zjevné alergické reakci. Vidíte, že Němci a Norové uvádějí, že ty počty jsou v podstatě v normě, že jsou obvyklé, nic překvapivého, a v Americe se uvádí počty větší obvyklé. Příznaky byly závažné, a postižené osoby potřebovaly lékařskou pomoc, tedy potom takto vyjádřila pro Los Angeles Times. Nic v každém případě tamní úřady zahájily samozřejmě vyšetřování a důvodem proč doporučila zastavení vakcíny společnosti Moderna ta epidemioložka panová tak to bylo z důvodu eh, extrémní opatr. Tak eh, dále doporučila eh, návrat k jiným dostupným vakcínám. Eh, a eh, jak jsem zmínil, úřady tamní ještě tedy zahájily oficiální vyšetřování. Eh, nicméně výrobce Moderna oznámil, že chce zjistit eh, příčinu těchto alergických reakcí. A ještě jenom pro doplnění, tak tato vakcína, jim zmiňovaná, se používá také v Rakousku. A to podle plánu a v rámci předobjednávky Evropskou uní má Rakousko obdržet přibližně 200 tisíc dávek vakcíny, a to právě s tím označením mRNA 1273 od společnosti Moderna. Uh, ty jsou primárně určeny k imunizaci zdravotnických pracovníků nebo zdravotnického personálu. Uh, ta první zásilka dorazila uh, tedy dřív, než to bylo naplánováno do Rakouska. Tak a tuto zprávu tu přinesl. Uh, Bohužel vás nepotěším, protože tu mám další zprávu a to tu, že E, německá média přiznala, že očkování rozhodně ani očkované lidi zpět do normálního života nevrátí. A to e, jmenovitě německý Fokus, který uvedl článek, ve kterém se jasně potvrzuje právě tato obava e, mnoha lidí. Očkování není samospásné a návrat lidí k normálnímu způsobu života se kon jen tak nebude, a to ani v, a, a to jak v čkovaných. No, důvod je jednoduchý. Nikdo dnes neví, za prvé, jak dlouho bude ochrana očkování před covid 19 působit, do jaké míry budou očkovací preparáty účinné. A za třetí, rovněž není jasné, zda lidé, kteří budou očkováni, mohou být stále nakažliví. Oni o tom totižto neexistují žádné studie. E, nicméně deník fokus ubezpečuje, že pokud jste byli očkováni dvakrát, tak dvě vakcíny od toho BioNTech, Pfizeru a Moderny nabízejí podle předchozích znalostí až 95% ochranu proti koronaviru. Do odpovídající studie se Zapojilo tedy podle dostupných informací zhruba 36 lidí, z nich bylo celkem 170 potvrzených případů na COVID-19, ale pouze 8 z nich, kteří dostali vakcínu, bylo znovu pozitivní. Tak, drtivá většina tedy ze 162 lidí, kteří měli pozitivní test, patřila do s placebem. Tím byla vypočítána účinnost 95%. No, do jaké míry byla přesnost ale testů na koronavirus u zkoumaných osob a jakými testy byly tyto, řekněme, zkoumané osoby testovány, tak uvádí. <kým> ale dále uvádí nebo tedy uh, ujišťuje, že uh, schválené vakcíny jsou účinné, uh, že to platí pro všechny věkové a rodové skupiny a lidé, kteří nejsou očkováni, mají devětkrát vyšší pravděpodobnost vypuknutí nemoci COVID-19, kteří očkováni jsou. Jakým způsobem se na tuto skutečnost přišlo, ale opět fokus nezmiňuje. Uh, Zajímavé informace jsou přímo od institutu Roberta Kocha, o tom jste jistě slyšeli, RKI značka, e, protože podle tohoto institutu dosud není objasněno, zda a do jaké míry mohou očkovaní lidé přenášet koronaviry. E, přímo cituji, dosud dostupné údaje neumožňují jednoznačně posoudit účinnost vakcín mRNA, Covid-19 s ohledem na prevenci nebo omezení přenos. E, dokud nebudou k dispozici tyto údaje k ochraně očkování před přenosem, je třeba po očkování nadále dodržovat obecně doporučená ochrana opatření. Toto jsou známá pravidla, která v České republice, vy, e, posluchači, znáte pod tou zkratkou 3R. Tady v Německu se tomu říká AHA, e, a je to tedy vzdálenost, hygiena, rouška. Tady jen doplním, že tato opatření nejsou doporučená, jak uvádí média, jsou nařízená. Tímto nám v podstatě bylo jasně deklarováno, že bude ještě hodně dlouhou dobu trvat měsíce, týdny, měsíce, roky, nevíme, ale bude to dlouhou dobu trvat, než uplyne čas potřebný k vytvoření právě těchto studií, takže e, těch lockdownů a těch nařízení užijeme e, určitě až do. Tak, e, protože se nám blíží čas ke konci a těch zpráv mám dneska hodně, tak e, já samozřejmě se k e, těmto tématům Vrát. Jak jsem říkal, v pátek, kdy budu mít právě Pavlínku zví. opět jako hosta přes Skype a ty témata rozebereme dál. Co ale posluchače zajímá, a co jsem dostal hodně, řekněme, dotazu, tak jestli je pravda, že Německo začalo budovat karanténní tábory, takzvaný karantény lager. A tady mám odpověď, že ano. Mimochodem ten název karantény lager je dost nešťastný, protože oficiální karantény lager, a to když si člověk zadá i do Google, tak mu tam vyskočí, mu tam vyskočí, zprávy historické, z koncentračního tábora Birkenau, kde tento, kde takovýto to, karanténní tábor byl. Což je tedy, do, já to považuji za dost já, protože se to téma nebo kvůli tomu tsla dost velká kritika. Tak například v německém městě Menden přišli s návrhem vybudovat takovýto karanténní tábor lidé s pozor, s podezřením na korona, ne testování pozitivus, ale s podezřením na koronavirus a odmítající karanténu by měly být v tomto táboře proti jejich vůli umístěni. Saské ministerstvo vnitra už tuto, tuto Bild to tak nazval, tuto korona věznici, v podstatě začal budovat. A tento, řekněme, nebo do tohoto tábora by měly být právě umistováni lidé proti jejich svobodné vůli. Tento plán vedení města se, jak jsem říkal, setkal s dosti smíšenými reakcí. příklad minister vnitra Severního Poríní, Westfálská Herbert Ro. Zatím hodnotí tento projekt jako nepřiměřený s tím, že dosud nezná všechny podrobnosti. Kritika na takováto opatření zní také samozřejmě ze sociální. Je to prý příliš extrémní. Zaznívají ale také hlasy na podporu e, takovýchto opatření. Tento návrh potom padl v souvislosti se zjištěním týmů provádějících testy na koronavirus u osob v karanténě. Tyto týmy v posledních pár dnech nedokázaly doma najít přibližně 20% občanů, kteří měli být v karanténě a nesměli opouštět tedy v rámci té karantény své domovy. V nadcházejícím týdnu má být tedy v Sasku uvedeno do provozu zařízení pro odpůrce, kara, e, takzvaný koronaknást. A jak jsem říkal, tak Deník Bild informoval v pátek o plánech Saského ministerstva vnitra zřídit e, toto zařízení v prostorách centrálního přijímacího střediska pro uprchlíky. E, takže... Tady se budou do uprchlických táborů teď zavírat sami Němci. To je opravdu přímá záležitost. Samozřejmě to myslím ironicky. Tuto informaci potom ministerstvo vnitra potvrdilo. Zatím ale tedy není jasné, jak budou pokoje v, této, v tomto koronavězení zařízeny a ani kolik bude stát, den v uvozovkách ubytování. Nicméně jedna věc je jistá, prostor je oplocen a hlídán, no a podle informací Buildu je objekt momentálně modernizován. Zadržení a umístění lidé v této koronavěznici nebo, pardon, zadržení a umístění v této koronavěznici hrozí těm lidem, kteří opakovaně poruší a, tedy podmínky karantény. A, postup probíhá ve fázích naléhavé, pokuta, soudní příkaz, a, uvedlo ministerstvo. Takže v podstatě o tom, zdali by někdo měl být do této nucené karantény, do tohoto a, karanténního tábora umístěn, a, může rozhodnout soud. O umístění do zařízení by právě rozhodl ten soud, jak jsem teď zmínil. No. A to je ode mě pro tuto chvíli z těch zpráv aktuálních vše. Jak jsem říkal, táče toho lockdownu, tak samozřejmě samozřejmě, bude, bude se ještě určitý záležitosti upravovat a bude se to ještě dolať Tak a já vám, vážení posluchači, eh, eh, po tom, co se s vámi rozloučím, tak vám eh, pustím čku, popřeji vám pěkný eh, dobrý večer a těším se s vámi v pátek od 19 hodin.